bude proslov. Je to jedna z mnoha místa, které byly, budou, jsou a budou. A předám teda nyní slovo Františkovi Tomíkovi, který řekne pár krásných slov o výstavě a který je samozřejmě spolu autorem nejenom této výstavy, ale tady po celého výstavního cyklu naší galerii. Tak to je za mě všechno. A Františku, máš slovo. Pěkné odpoledne, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní výstavě, která je v pořadí 121. A výstava byla jedna z bratrovských výtvarníků pana Petra Hantla. Když se o někom řekne, že Doyen, myslí se tím hlavně na jistý hodný věk a dožitá 80 k takovému věku bezesporu patří. Když se ale podíváme na ostatní osobnosti, které se narodily v roce 1943, tak mezi nimi najdeme například amerického herce Roberta De Niro, píseckého rodáka Petra Brucknera, herce divadla Jary Cinemana a britského zpěváka z Rolling Stones Mika Jagger. Tak třeba těmto pánům by měl Petr chodit pro pivo, protože z nich je vlastně nejmladší. Jak vidíme, lidský věk je prostě časová hodnota velmi relativní. Petr Alois Hantl se narodil 9. října 1943 v Praze, tehdejším protektorátu Čechy a Morava, a k dnešnímu datu vernisáže prožil od svého narození celkem 29 197 dnů. Během této doby stihl mnohé absolvovat Pražskou akademii výtvarných umění u profesorů Vojtěcha Pytlbacha a Ladislava Čepeláka, zabývat se volnou tvorbou a mnoho let vyučovat malbu na střední umělecko-průmyslové škole na Žižkově. Také se věnoval restaurování. Znáte například Monový sloup nejsitější trojice na horní části pražského Malostranského náměstí? Pokud ano, tak když půjdete okolo, tak si vzpomeňte, že na jeho restaurování se podílel právě Petr Hampa. Velkou většinu svého času však strávil zde na Zdraslavu. Právě tady vznikaly a vznikají jeho obrazy, tajné povalované objekty a grafické listy, zejména pak sběratelské exhibis, vytvořené jeho oblíbenou technikou čárového letu a akvatinu. Často bývají Hantlovy tisky poubarevné, to znamená, že výsledný soutis je zrkou 10. Hotových exhibis má na svém kontě přes 210. To, co je v podě Petra Hantla malířský důležité, je zdáně jednoduché, je to barva a světlo. Svědčí o tom třeba cyklus Světlo a stín, tady vidíte tři věci, které jsou za váma, anebo čistě abstrahované prostorové lineární kompozice z roku 1999, jsou v tom druhém sále. Oblast malířova zájmu je ale mnohem širší, jsou to také květy, které jsou někdy dominantou celého obrazu, jindy se stávají nedílnou součástí jeho figurálních kompozic. Vedle příhody
pardon, přírody, jako hlavní a prakticky celoživotní téma Petr Hampel zvolil člověka, nebo přesněji tu hezčí polovinu lidstva. Ženy, svědčí, dámy a dívky. A ony podpořené zkušenou kresbou se často v jeho obraze vznášejí a poletují v oblacích, nebo se zase koupají mezi rajskými květy. Jen pro zajímavost, na celé výstavě se jich napisala 157. Protože se jeho malířská tvorba většinou pohybuje v cyklech a tím je danému tématu dán větší prostor, každý obraz si jde svou vlastní cestou. A tak divák, který vstoupí do Hampova světa, má pokaždé možnost objevovat něco nového. Svůj čas ale Petr netrávil jenom ve svém ateliéru. Byl pozorný z Draslavského loutkového divadla Rolnička, pro které režíroval pohádky, četl texty a také navrhoval loutky a kulisy, které se používají do dnes. Na konci roku 2010 obdržel Petr Alois Hampel světovou cenu za kulturu a v roce 2011 čestnou cenu starosty městské části Praha z Braslavy. Je platný členem jednotky umělců výtvarných v Praze a Združení českých umělců grafiků v Holandu. Přesto si na oficiálně moc nepotrpí a proto, když jsme se kdysi představovali, podal mi ruku a slušně tak, ahoj, já jsem Petr. A tím to bylo vřízené a od té doby si týkáme. Ještě jedno drobně s vám ani musím prozradit. Petr má rád víno a to víno červené. Výstav se stal zahajovačem jeho výstavy a taky na závěr dovolte pogratulovat Petrovi k nadcházejícím kolatýmu narozeninám a říci, vážení přátelé, přivítejme nyní akademického malíře Petra Alise Hampla. Ale jsou to takové, to by se půjčil, to jsou.
Thank you.